jsme první SC Tempiš Vítkovice. Ahoj, my jsme FBC ČPP Bystroň Group Ostrava. A tohle je Live Sport Superliga Penalty Shot Battle. Jste připraveni na ostravské derby? Na jezdy aktuálně nějak nepiluji, protože se nacházíme v sezóně, kdy to úplně tak nepotřebuju. Spíše se na to zaměřuji před playoff, takže uvidíme, na co to bude dneska stačit. Já to dneska vidím jednoznačně, dám 3 góly, Pinky chytne nasledující nájezdy a vyhráme úplně v pohodě a jedem do Prahy na finálku. Ambice pro tento rok jsou ty nejvyšší, takže určitě být ve finále v Praze. Soupeře znám, jelikož jsme vlastně spolu minulý rok hráli za jeden tým. Takže jsem zvědavý, jestli si připravil něco nového, nebo pořád ty stejné nájezdy. Tak odborník na nájezdy bych neřekl, že úplně jsem, ale určitě to patří k mým oblíbeným disciplínám, protože tu můžu ukázat tu svoji kreativitu a tu technickou hru, což si myslím, že patří mezi mé silné stránky. Tak kosu dáme výhodu domácí, takže pana nebo orel? Orel. Tak máme panu, takže Ostrava si vybírá. Tak ať jedou první vítkovičtí. Dobře. Takže jedeme 5 nájezdů, kluci. Pokud se nerozhodne, následuje náhlá smrt. Ať se daří, hodně štěstí. Hodně štěstí. Chtěl jsem dát pro nějaké fanoušky trošku freestyleku. Jediný freestyle, který jsem udělal, tak jsem zrovna nevyšel, takže už jsem šel potom na jistotu a vlastně to, co mám naučené z tréninku, tak to jsem vlastně udělal a vyšlo to, jsem za to rád.